Ahoj, vítejte u nového videa. A dneska se budeme bavit o Canon EOS M50 a Canon G1X Mark III. Já vím, jsem trošku late to the party. Recenze na tady tu M50 i na tu G1 už najdete všude na internetu, ale já jsem přece jenom myslel, že bych přihodil ještě svých pár centů a řekl vám, co si o nich reálně myslím. Jestli chcete vidět, jak tady ty foťáky fungují v reálu, jakoby když je člověk používá, tak určitě mrkněte na videa ze Šumavy, který jsem nahodil na začátku tohohle roku. Tato video bude spíš o tom, že vám řeknu, co mě na těch foťácích bavilo, jestli uvažuji, že si jeden z nich koupím, a nebo co mě právě na nich docela štvalo. Začneme tady tou M50. Já jsem to nikdy nečekal, ale musím se teďka přiznat, že jsem si ty bez zrcadla docela oblíbil za ten týden, co jsem je měl u sebe. Nikdy bych nečekal, že tohle řeknu, ale ten fakt, že vidíte tu finální fotku v tom hledáčku, když přiložíte obličej a ten foťák si nastavujete, je fakt super. Další věc, která mě překvapivě bavila, je ten způsob, jak měníte ostřící body. To, že si ten foťák přiložíte k obličeji a pak jedete jenom prstem takhle po displeji a tím vidíte, jak si měníte ostřící body v tom hledáčku, je úplný strop. A velkou výhodou je taky ta jejich kompaktnost a to, jak je to lehký a maličkatý. Já jsem zvyklý na svoje 6Dčko, nebo teda 6D Mark II, s tady tu 35 nebo 124-70. Jednu dobu jsem používal 72 f2.8 Mark II se stabilizací a to je fakt velká kráva. Abych byl teda zase úplně upřímný, tak ty RF objektivy taky nejsou zrovna nejmenší. Zrovna třeba ta, co to je, ta náhrada za 24-70. To je prostě jako pořádný dělo. Takže sice budete mít malinký bezrcadlový tělo, ale když na to nasadíte takovou krávu, tak já nevím, co je lepší. Tady u té M50 je to teda jako hodně velká pohoda. Ty objektivy jsou většinou plastový, jakože opravdu maličkatý a lehký. Troufám si říct, že je to i lehčí než ta 50 f1.8. Takže ta velikost, kompaktnost a to, kolik to váží, z toho dělá úplně ideální foťák na takový ty pochůzky do města a nebo prostě jestli chcete u sebe neustále mít nějaký foťák, což já takovou potřebu mám. Co mě hodně tady na té M50 se překvapilo je focus peaking. Tady ta malinká věc má focus peaking. Vemte si, že tady ta M50 umí natáčet i do 4K. Sice tam je obrovský krop, vypne se vám dual AF, ale jestliže to máte na nějakým malinkým vašem rigu doma a dáte si tam manual focus a je s tím pádem nepotřebujete, protože můžete používat nějaký gimbal a je tam ten focus peaking, tak z tady toho malinkýho foťáčku se najednou stává obrovský dělo za super peníze. Navíc to umí natáčet i do HDR s externím výstupem. Co mě na tom baví je klasicky Canon menu a barvy. To se prostě jakože nedá vůbec popřít. Tlačítko, kterým spouštíte natáčení filmu nebo videa, je zvlášť než to, kterým fotíte a vlastně hnedka vedle toho. Což mi přišlo mega praktický. Oproti té G1, která to tlačítko má vlastně takhle ze zadu. Což mě občas docela vadilo, když jsem se natáčel sám sebe. Samozřejmě, když natáčíte něco, tak tam máte ten palec přirozeně a je to docela jako dobře umístěný. Ale jakmile chcete natáčet sami sebe, tak už je to docela oprus, šahat tam dozadu. Navíc ty tlačítka jsou všechny stejně velký a všechny takhle pohmatu nějak jako vypadají stejně. Takže fakt jsem měl občas hard time to hit it right. Taky mě překvapilo, jak dlouho vydrží ta baterka. Já jsem s tím fotil a natáčel a když jsem si četl ty recenze na internetu a všichni na tady tu malinkou baterku nadávali na internetu, tak jsem si říkal, a je, to bude problém. Ale abych pravdu řekl, tak se mi to vybilo jenom jednou z těch dnů, nebo jenom jeden z těch dnů jsem to musel nabíjet během dne a to mi vůbec nevadilo, protože já jsem stejně většinou přes den jel minimálně jednou na chatu, protože jsem vstával super brzo. Ale aby to neznělo prostě tak, že si to jenom vychvalu a nejsou tam žádný chyby. Jak máte tady tu malinkou mezírku na to, abyste otevřeli displej? Pro mě je moc malá. Já jsem zvyklý na tu obří mezeru, kterou právě má tady to 6Dčko. Tam dokážu strčit dva prsty a ten displej vyklopit. Ale tady u té M50 je to fakt malinký. A já jsem to vyřešil tak, že jsem tam dal kus izolepy. Tady to je Casey Neistat style. A když to potřebujete otevřít, tak prostě jenom you pull the tab a displej je venku. Já nevím, jak to mají ostatní objektivy tady na tu M50, ale já jsem dostal, myslím, že ten základní a strašně mě vadí tady ten zámek. Jakože ten objektiv není zas tak velký a asi by mi ani nevadilo, kdyby vyjížděl, ale on ani nevyjíždí. A
je tady prostě ten zámek a když objektiv máte zamčený v původní poloze, aby byl co nejmenší, nejskladnější a zapnete foťák, tak ten zámek musíte odemknout, abyste mohli fotit, což mě občas strašně zpomalovalo a občas jsem přišel i o hodně hustý jakoby kusy videí nebo o nějaký fotky, který jsem chtěl mít. Když jsem mluvil o tom, že si můžete měnit fokus tím, že jezdíte prstem po tom displeji a vidíte to v tom hledáčku. Co jsem zjistil, že obrovský problém je, jak je ten foťák malej a já jsem zvyklý na ty velké zrcadlovky, tak to i tak držím. A když to mám u obliče a dám si k tomu oko a teď chci prostě projíždět tím prstem, tím palcem po tom displeji, tak většinou jedu už mimo displej, protože tady ještě jakoby černý tlustý bezel. To znamená, že vy musíte trošku blíž, a tam už mi to zase překáží s nosem a s obličejem. Mně se tam ten prst prostě nevejde přes ten obličej. Možná je to tím, jak je ten hledáček prostě jako málo vysunutý, anebo prostě bych fakt udělal menší okraj na tom displeji. Další věc, která mi vadí, je, že když natáčíte, tak nevidíte audio levels. Musíte jakoby do meníčka. To znamená, že když já natáčím třeba na tu 6D Mark II, tak já tady takhle dole na displeji té 6D Mark II vidím svoje audio levels. Takže vím, jak nahlas mluvím a jestli mám přidat, anebo jestli právě mám ubrat. A taky mě zajímá, jestli vůbec to audio se nějak nahrává. Hodně mi taky vadí to, že tady chybí zámek na ten volič toho módu focení nebo natáčení. Co mě ještě víc štve, je ten fakt, že sice tady jsou ukazatele, kudy a jak máte tu baterku a tu SD kartu tam dát, ale prostě, když se na to nepodíváte, nebo když spěcháte, nebo když jste ve tmě, tak to jde prostě strašně blbě. G1X Mark III. Další super foťáček, trošku dražší už. Zařadil bych ho spíš do kategorie point and shoot než mirrorless. Začněme tím, co se mi na něm líbí. Stejně jako tady na té M50 se mi líbí to, že oba foťáky mají built-in flash. To je něco, co si myslíte, že nepotřebujete, dokud to fakt nepotřebujete. Já jsem si třeba uvědomil, že potřebuju built-in flash na malinkých tady těch foťácích, který máte na každodenní nošení, když jsem začal fotit na film. Protože když fotíte třeba, řekněme na, já nevím, Contax G1, G2, tak tam prostě ten built-in flash není. Zatímco na T2, T3 a T1 je. A jsem strašně rád, že se to jakoby přeneslo do těch digitálních foťáků. Co mě bavilo tady na té G1 je to, že ten objektiv začíná na f2.8. Zatímco tady na té M50 jsem dostal ten základní a ten začínal na těch f3.5 a to občas bylo jako málo. Myslím, že tady ty menší objektivy, nevím jak moc je to technologicky reálný, ale bylo by fajn tady mít třeba f1.8 až f2.8 a ne prostě f2.8 až 5.6 nebo 3.5 až 6.3. To mi přijde jako fakt hodně už pak. Taky stejně jako u té M50 mám ale problém prostě s palcem a s tím, že se mi nevejde na ten displej, abych mohl měnit ty ostřící body. Oproti té M50 má mnohem líp řešený tady ten displej. Nemá to sice žádný místo na prst, tady takhle zezadu, ale za to ho můžete chytnout ze zhora a ze zdola a právě to otevřít anebo zavřít. To, co jsem té M50 vytknul, ten zámek na ten volič módu focení a natáčení, který právě na té M50 chybí a tam bych ho právě že očekával mnohem víc, tak ten tady na té G1 je. Já si myslím, že Canon poslechl právě, teď si budu asi možná i vymýšlet, ale myslím si, že tady ta G1 vyšla potom, co vyšla ta M50. A jestli to tak je, tak si myslím, že Canon poslechl uživatele M50 a ten zámek jsem dal. Jako velký plus u tady té G1 považuji built-in ND filter. Jestli nevíte, co je to NDčko, tak v podstatě to funguje jako sluneční brýle pro váš objektiv a pro váš foťák, kdy vy namontujete ten filtr na ten objektiv zepředu a automaticky vám to jakoby stlumí světlo, který proniká dovnitř. To znamená, že můžete i přes den fotit třeba dlouhý expozice. Co mě vadilo tady na tom malinkém foťáku na druhou stranu, byl zase opět sdílený slot baterie s SD kartou. Taky mi dál vadilo to, že ta baterka, když ji chcete vyndat, tak ona sama nevyjede až nahoru, ona nevystřelí. Ona jenom tak jako poskočí a vy si pak musíte takhle vydolovat ven. Vadí mi ta kapacita té baterky, jak je malinká. Nejsem si jistý, ale myslím si, že to je ta samá baterka, jako je v G7X Mark II, kterou jsem mýval. Myslím si, že to je ta samá velikost, jenže problém je, že tady to je G1X a je to mnohem větší foťák a očekával bych i větší baterku, když to má jakoby i větší grip a všechno. Co mi dál vadilo, bylo tady to kolečko na kompenzaci expozice, který ten zámek taky nemá. A mně se taky stávalo, že jsem s tím občas prostě pohnu a pak jsem se divil, sakra, co ten foťák jako dělá. Jako další mínus považuji to, že to nemá vstup na mikrofon. Má to vstup na HDMI, USB mini a
na dálkovou spoušť, ale audio tu bohužel není a myslím si, že tenhle foťák by ten audio vstup docela potřeboval. Tady ta G1 si myslím, že je super point and shoot, právě jakože když jste nějaká rodinka a vy jste ten tatínek v té rodině a potřebujete jenom nějaký malinký foťák, na který můžete všechno zdokumentovat, můžete na ně dělat jak videa, tak fotky a obojí bude dobrý. Proč jsou tady dvě tlačítka, které řeší jednu věc? Vy máte ze zhora tady takovou tu klasickou věc, která zoomuje, a pak tady máte ještě to kolečko, který zoomuje. A musíte ho otáčet strašně moc, aby vyzoomovalo a zazoomovalo. Není to právě třeba jako tady na těch velkých objektivech, kde ten objektiv můžete jenom vzít jako po otočením o třetinku, tak jakože o 2 cm dokážete jít z 24 na 70. A poslední věc je to, že sice to má ten built-in ND filter, ale myslím si, že tam je jenom kvůli tomu, že jeho maximální rychlost závěrky, jeho maximální shutter speed je 1/2000 of a second, což je prostě málo a myslím si, že právě kvůli tomu je tam ten built-in ND filter. No a když na to teďka ještě takhle koukám, tak jsem si vzpomněl na to, že jsem se celý týden bál o to, abych nepoškrábal tu čočku. I když už zapnete foťák nebo ho vypnete, tak tu čočku nic nezakrývá. Já tady ty věci vidím jako tools, který musíme používat, který jsou non-stop prostě připravený na to, aby dostali jako zabrat. A když tu čočku nic nezakrývá, když ten foťák vypnu, tak mi to fakt vadí, protože já ho nebudu házet po každý batohu, nebudu ho pořád přikrývat peřinkou a vsadím se, že kdybych tady ten foťáček měl u sebe měsíc, tak ten objektiv nepřežije. Takže tak, to byly moje názory na Canon EOS M50 a na Canon G1X Mark III. Abych pravdu řekl, tak kdybych si měl vybrat, tak si vyberu tu M50, s tou se mi fakt dobře pracovalo a fakt jsem i chvíli přemýšlel, že bych si ji koupil. Ten foťák je fakt dobrý a jestli hledáte něco, čím budete dokumentovat svůj každodenní život, co si budete vozit na dovolenou, co vám nezabere hodně místa, co vám nezabere ani kilo ve vaší tašce, tak můžu doporučit tady tu M50. No a jestli vás zajímá, jaký tady ty foťáky mají výstup, tak určitě koukněte na ty videa ze Šumavy, myslím, že to je takový zajímavý porovnání té G1 a té M50, protože já jsem každý den natáčel na něco jiného. A to by bylo asi všechno pro dnešek. Děkuju vám za pozornost, my se vidíme v dalším videu, mějte se krásně, zatím čau.